Dvě společné písně. První písní je písnička Žabe, pod druhou široký hudbou. Písní Žabe je zvětšena z ženského hudebního sboru Beat, ještě pro vás. Jak jsem dnes večer již zmínil, mají velice dobré a žádnosti vztahy se zahraničními sbory, jako je sbor i v Slovensku. Tady ta písnička vznikla tak, že když Žaba byli ve Slovensku na pěvecké návštěvě, tak od hostují, nebo hostitelů, tady tu písničku převzali, protože ona se jim strašně líbila, byli s ní úplně uchvácený. A když tam jeli na druhé, tak si ji připravili vlastně český verzi. Takže to byl takový dárek, když jsme tomu měl rozbor se Slovenskou. Takže společné souzení, ženský komorní sbor Jirkov a dětský pěvecký sbor Vlásek. Yeah.
Takže tady ten chlap, dneska musím říct chlap, je taky součástí ženského komunity. Protože svoje, on měl, proč je tak slušně vychovat? Protože měl spoustu vtet, když byl malý, který ho nenechali na pokoji. Protože jsi takovýhle gentleman dneska a patří zrovna tak ženskému komoráku, jako prostě všechny tyhle ty dámy, které jsou tady. A vidíte, že už tady je další pokojení, malá Elizabetka dneska měla své první solo. A takhle se vychovávají zpěváci a takhle se učí lidi mít rádi hudbu. Protože s muzikou je to vždycky krásný a je nám určitě příjemný. Tak teď. A popřeju vám krásný zbytek dnešního večera. Mějte se krásně.